Dobrý den, vítejte na YouTube Robert a Petr Šachy a taky na Nouborském šachovém serveru. Jmenuji se Robert Cvek a jdu vás provést teďka rapidovými souboji FIDE turnaje, nebo respektive FIDE Grand Prix KO systém, který se hraje v Hamburku. Tak, David výborně zahrál, skvěle porazil, vyřadil velmistra Nikitu Vyťugova, byly to krásné rapidy, mimochodem David hrál s ohromnou silou, obě partie, na chvilku se na ně podíváme a tam si potom řekneme více. Tak, jenom jak to dopadlo, ty ostatní dvojičky, velmistr Griščuk vyřadil velmistra Vojtáška, v té poslední rapidové partie, mimochodem bylo to veliké drama, díval jsem se na to online, a Griščuk koncovku sehrál prostě fantasticky, a nedal vůbec svému soupeři žádnou šanci. Mimochodem právě zítra bude dvojčka Navara Griščuk. Takže David má co Griščukovi oplácet, že v minulosti, když ho vyřadil. Mimochodem, řekl bych, až šílený souboj byl mezi Radžábovem a Dubovem, kdy Radžábov první rapidovou partii remízoval a druhou bílýma stál úplně na výhru, měl snad plus 5 v pozici, úplně naprosto vyhraný, Dubov prostě přehlídl jednoduchou taktiku, ale Radžábov tu partii jenom remízoval, dokonce ještě nakonec mohl být rád za tu remízu, a jak to platí nejenom v šachu, nedáš, dostaneš, tak skutečně pak dostal bleskovce Radžábov a byl vyřazen, což teda je celkem překvapení, a Dubov postupuje a bude hrát se Švidlerem. Tak Yu Yangi vyřadil Jakovenka. Dalo by se říci, že celkem jasně, v první rapidové partii ho porazil, ale pozor, v té druhé rapidové partii to nezahrál dobře, stál na prohru, Jakovenko měl velmi silné postavení, hlavně dámy střelci, byli nechtěnoberemní střelci, měl velký útok, ale něco mu tam neuniklo, prostě něco přehlédl, byl nucen vyměnit dámy a ta partie hned skončila potom remízou. Tak a my teďka pojďme se podívat na Davida. Tak, já jenom musím hned tady říct si z kraje, David to fakt zahrál neuvěřitelně, ty obě partie, nevím teďka, ani nevím upřímně, jestli Davidova silná stránka jsou rapidy, to teďka, mě to jenom napadla ta myšlenka, přiznám se, že teď jsem takový trošku v rozpacích, protože ani nevím, nějak nevím teďka, jestli David měl, nebo jestli to je jeho silná stránka, opravdu nevím. To se přiznám, v každém případě ty rapidy zahrál výborně, obě ty partie, vlastně Nikitovi nedal šanci a hlavně tu druhou partii zahrál v podstatě jak stroj, uvidíte sami. Já jenom to musím říct, že to je velký úspěch pro Davida, přece jenom po těch hubených měsících, možná bych mi to takhle mohli říct, kdy neměl zrovna úplně nejlepší výsledky, teda až teďka na té Evropě, tam to bylo lepší. Zatímco Nikita ten jel pořádně, a i rating má vysoký, jak jsme si říkali v úvodu, tak hraje teďka výborně. David dokázal ty dvě partie vážně remizovat a celkem v klidu, tam neměl nikde nějaký větší problém a v tom rapidu ho vyřadil. Já si myslím, že to je výborný úspěch pro toho Davida, pro nás, pro naše šachy. David je dále a jsem velice zvědav potom, jak se mu povede s Alexandrem Griščukem. Tak a pojďme na to, pojďme se podívat na ty partie. Pojďme na tu první partii, tam měl Nikita bílé figury, zahrál je zde F3. Vidíte, že proti Davidovi vůbec nevolil otevřené hry. Možná to bylo dané tím, že Nikita Davida samozřejmě velice dobře zná, ví, že David je výborný počtář, má šachovou fantazii, hraje rád agresivně, takže asi byla jeho taktika prostě sušit. Tak, je F6, C4, E6, G3, D5, střelec G2, střelec E7, rošáda, rošáda. A zatímco v té druhé vážné partii zahrál Nikita Vyťugov D4 a šel do klasického katalánu, tak tady zahrál teda B3. Jo, takový neo-katalán nebo pseudo-katalán se taky tomu říká. Tak, no a zase David typicky svém stylu zahrál D4. Přetáhl to D4 je agresivní možnost. Černý plánuje zahrát C5, je zde C6 a prostě držet si to centrum. Klasická možnost tu je taková poziční zahrát C5 nebo B6. Tady s dalším střelec B7, jezdec BD7, samozřejmě dá se ten kůň potom po C5 dát i na C6. Tak, takže David zahrál teda D4, přišlo střelec B2, C5 a B4. Zajímavý úder v centru. Já se vám přiznám, nejsem nějaký teoretik tohoto systému, ale myslím si, že spíše se tady hraje E3. Nebo já znám trošku ty varianty s tím E3, B4 je zajímavý tah. Samozřejmě s tím způsobem je logický, protože narušuje centrum toho černého. Zase na druhou stranu tím tahem B4 trošičku ochlabuje tady k tu pozici. Jasně, bílý tady hraje na rámském křídle, ale tím střelcem na B2 to není tak jasné. Tak, David zahrál A5,
Další takový nešlabanový výtah, samozřejmě Černému se to nechce brát, jo, na tom B4, protože by dal centrálního pěšce. Tak přišlo BBC, 5, jezdec C6, jezdec A3, E5. Vidíte, že Černý si teďka upevnil své centrum, přišlo jezdec B5, střelec G4, určitě správný tah, střelec G4, druhá možnost byla na toho střelce na E6, D3 a střelec bere C5. Vidíme jenom pouhým okem, že Černý musel minimálně vyrovnat v tom zahájení. Figurky mu stojí krásně, nemá to sebe menší problém. Bílý má vlastně jenom jednu silnou figuru toho jezdce na B5, ačkoliv teďka nehraje úplně nějak jako konkrétně na nic, a střelec na G2, taky dejme tomu, takže má tu dvě dobré figury, ale jinak ta pozice moc dobrá není. Tak věž B1, věž E8, zase naprosto logický tah. Kůň D2, to je dobrý tah od toho bílého, protože kůň na D2 nemá moc dobrou funkci, jenom zavazí tomu střelci, takže on se ho snaží prostě převádět. Zároveň to je ještě důležitá věc říct, že tam někdy může být postup E4, takže on tomu tahu brání. Tak přišlo dáma D7 od Davida, vidíte, že David to hraje jednoduše, spojuje věže, dává dámu do hry a někdy tam je i motiv zahrát střelec H3. Tak jezdec B3, napadl střelce, David ustoupil, střelec A3. Tak, a toto je první taková kritická pozice této partie, že teďka David udělal chybu. Ještě já bych to vám řekl takovou věc. Ono je rozdíl mezi chybou a chybou a je rozdíl, jestli tu chybu uděláte v rapidu nebo ve vážné partii. Protože objektivně David udělal jako chybu, jako tah, který si zasluhuje možná i dokonce otazník. Ale tady v té praktické partii, v tom rapidu, kde nemáte moc času, tak to až taková chyba není. Nutno ale říci, že David to pak vyřešil fantasticky. Zahrál kuň B4. Objektivně měl prostě sebrat. Objektivně nejlepší bylo vzít na A3 jednoduše, zahrát B6, omezit toho jezdce na B3, pak si třeba toho pěšce pokrýt. Ideální by bylo tady tohoto jezdce třeba někdy dát na C5 a tak dále. Jo. Prostě Černý má určitě dobrou pozici. Ta kuň B4 není dobrý tah, na první pohled to vypadá jako hezky. Aktivní jezdec, jenže Nikita zahrál dáma D2 a postřelec H3 zahrál velmi silně kuň bere A5. Je možné, že David tento trik z dálky přehlídl. Tak, no protože tady se David na dlouho zamyslel. Já jsem samozřejmě sledoval online, co jsem mohl, a tady tu partii jsem sledoval i tu druhou. A tady David dlouho přemýšlel, a já se vám přiznám, že tento motiv jsem si říkal v duchu, no tak to je špatně, jo, prostě ztrácí pěšce a ty varianty, to jsem tady tak u toho počítal, tak jinak mimochodem pro mě to byl takový malý svátek, jsem si to užil, jsem si tady otevřel nealko, pivo, jo, dal jsem si takovou pohodičku, mám to rád. Ale no, užil jsem si ten přenos vším všude, já ty přenosy mám strašně rád, ještě když člověk může vidět ty hráče naživo, jako takhle. Tak jsem tady, ne, že bych lámal tu hůl, ale viděl jsem to prostě černě, jo, přiznám se. Třeba takhle, třeba jsem počítal variantu kuň bere A2, střelec bere F8, věž bere F8, a teďka ne dáma bere A2 pro B6, tady by ten černý ještě byl v pohodě, ale tu je nepříjemné prostě věž A1. A teď ten kůň je jakoby chycen, to znamená, vy musíte kůň C3, no a toto je pěšec méně. Takže David teďka zahrál věž bere A5, střelec bere B4, střelec bere B4, věž bere B4. Na tady jsem si říkal, prostě no tak má pěšce méně, no prostě tady ho ten Nikita někde prostě přetlačí. A teďka David to opravdu tuto fázi sehrál neskutečně, jo, to prostě bim, zahrál teďka H5 s vykřičníkem, jo. Ten tah má velikou, hlubokou ideu, logiku, protože on chce prostě zautočit natvrdo na toho krále. A dívejte se, jsou tady dva důvody, proč zautočí na toho krále. První důvod je samozřejmě ten, čistě šachový, logický, ten král tu není chráněný, jo, nebo není moc dobře chráněný. Ale je tu ještě lidský faktor, velmi důležitý, že pro toho bílého to je najednou velmi nepříjemné psychologicky se zorientovat na obranu toho krále. Má přece pěšce více, jo. Já si myslel, že prostě ten černý se tady bude nějak prostě bránit, jo, nějak, já nevím, prostě tady postavit nějakou pevnost a místo toho ten David jde do protiútoku. On zahrál Nikita správně věž B2, to je určitě dobrý tah, ta věžka tam stála dobře, kryje tu druhou řadu a teďka zase David zahrál další velmi hezký tah, samozřejmě zároveň napadá tu věž, věž A6. Žádné, že tam chce se nějak zdvojit a tlačit na toho pěšce A2, věž A6. Další krásný tah, protože ta věžka se najednou v úvozovkách najednou může velmi rychle dostat na královské křídlo a zaútočit na toho bílého krále. Tak no a tady Nikita zahrál dáma G5. Určitě logický tah, protože kdyby byl David na tahu, zahraje samozřejmě H4, že? Nebo možná i kuň G4 a velmi rychle věž H6. Tak, takže přišlo dáma G5 a teďka zase David zahrál velmi hezký kuň H7 s vykřičníkem.
a využívá toho, že nejde dáma bere H5 pro věž H6, ustoupí dám šach a mat. Ten král je tam v matu. Tak, takže zahrál teďka dáma H4. A teď jsem si říkal, a co teďka bude dělat vlastně ten David dál v tou pozici? Však jako to je pěkné, jo, jako H5, no ale není to spíše oslabení, jako ta dáma to všechno drží, ale opravdu zase David fakt to hrál prostě s ohromnou fantazií, zahrál G5. Vůbec mu nevadí, že dává toho pěšce, zase krásné, praktické, silné řešení. Dívejte se, pokud si pustíte někde stroj, budete mít dlouho puštěný, on vám tam bude psát, že to je třeba nekorektní, ale objektivně v té lidské partii, ještě když hrajete rapid a máte 10 sekund na tah, plus samozřejmě ten základní čas, mimochodem už obou hráčům uteklo, hlavně Nikitovi, tak to je najednou strašně nepříjemné brání. Jo? Dáma bere H5, král G7 a teďka prostě vidíme ideu Davida, chce zahrát prostě věž H6 a zase toho krále zmatovat, respektive může i si ty věžky zdvojit a prostě útočit na toho krále, že? Zajímavé, jako to jsem, to bych v životě neřekl tady, v této pozici, jak velice rychle ten černý prostě dokázal zaútočit na toho bílého krále. Tak, na tady udělal ten Nikita první takovou nepřesnost, možná chybu, měl zahrát věž H1 a prostě to natvrdo brání tou věží. A i prostě i za to, že prostě si tu věžku takhle tady zakope v úvozovkách, jo. Raději si tu věžku zakopat, ale aby ten král přežil. Je pravda, že on pak může někdy odkopat, jo, zahrá dáma G2, F3, král F2, jo, nějak se tam prostě přeskupit. A on zahrál král G1, musíme si jenom uvědomit taky, že měl Nikita málo času a takovou pozici hrát s málo časem není vůbec jednoduché. Věž H6, dáma F3, kuň F6, a toto je asi kritická chvíle celé té partie a možná i celého toho zápasu, protože teďka měl bílý zahrát C5, ale řeknu vám upřímně, to je těžký tah, jo, protože samozřejmě bílý vidí, no každý, kdo by to hrál bílýma, vidí prostě tu hrozbu zdvojení těch věží, palby na bod H2, případně ještě i motivu někdy dáma H3, kuň G4, prostě strašná síla jde na toho krále. A teďka vy máte zahrát takový tak jako C5, jako tu někde prostě zahrát pěšcem, jo. Jako to vám stroj ukáže rychle, ale je to lidsky to najít, je to strašně těžké. No, můžete schválně někomu, kdo by tu partii neznal, dát řešit, co teďka je nejsilnější za bílého, jo. Hodně by mě překvapilo, kdyby hodně silný hráč tady prostě navrhl tak C5. Víte se, základní idea je ta, že E4 není hrozba, protože po DBD4 samozřejmě dáma H3 nic není pro dáma G2, jo. A na kuň bere E4 mám prostě nevěž D1. A tady bílý prostě vezme pak na D4, útok odrazí a měl by vyhrát. Po C5 ještě nejlepší věž E na H8. A teď zase ale další těžký tah musí bílý najít a to zahrát H4. Pozor, kdyby šel kuň D6, tak po věž bere H2, kuň F5, král F8, černý rozhodně nestojí hůř v této pozici. Teď musí četná zahrát H4 a po G bere H4 teď zahrát kuň D6 a idea je ta, že po H bere G3 už si ten šach tam dá. Tady třeba taky musíte počítat, jestli po dáma bere F5, dáma bere F5 tam nahoru nějaký mat není tam, jo. Takže on musí ustoupit, kuň bere H6, věž bere H6 a F bere G3, no a tady ten bílý si konečně může oddychnout s tím, že ubránil se, má materiálovou výhodu a měl by to vyhrát. Nikita to nezahrál, zahrál E4, je to takový lidský tah, protože nechtěl dopustit to E4, chce to blokovat tu pozici a taky to hraje proto, že vidí, že když zahraje F3 někdy, prostě tak ta věžka bude moci bránit po druhé řadě, ale je to chyba. Navíc zahrál věž E na H8 samozřejmě, no a teďka Nikita udělal už poslední chybu, zahrál dáma F5, měl zahrát H4, nicméně po G bere H4, G4 se samozřejmě si nemůže nechat otevřít, takže G4, kuň bere G4, dáma F5, to byla jediná šance, jak to bránit, ale je možné, že i v této pozici stojí ten černý už na výhru. V každém případě ta pozice už je velmi špatná, ale ještě je hratelná, po dáma F5 už není. Zase David to zahrál teďka jak stroj, úplně nejlépe, zahrál, vyměnil ty dámy, sebral na H2, on ustoupil tou věží, protože ono hrozí šach a dobrat tu věž, takže on tou věžkou ustoupil, přišlo teďka krásně E4 s vykřičníkem, na Davide uplést matovou síť. Pozor, teďka hrozí dvoutahový mat, šach, král G2, věž H2, jo, ten král nemůže utéct, takže D bere E4 a G4, prostě krásné, přesné pořadí tahu. Zase hrozí dvoutahový mat, musí prprchat, teď hrozí zase ten dvoutahový mat, jo, že dám tady k šach a po sem tou věžku dám mat.
Nápady už Nikita zahrál F3. Idea ta, že kdyby ještě prchal, tak to vezmeme koněm na E4 a už neuprchne a dostane mat. Takže on zahrál F3, přišlo Gebre F3, kůň D4 a David úplně jednoduše sebral na B2, dal šach, dal ještě jeden šach. No tady Nikita mu podal ruku a zastavil hodiny. Co na to říci? Já bych vám jenom chtěl říci, že David to zahrál prostě prakticky, lidsky to zahrál fantasticky. Tady opravdu s tím plánem H5 a dále, jak to hrál s tím G5 a tak dále, kuň H7, můžu jenom smeknout. Tak a pojďme teďka na tu druhou partii. Před Nikitou stál těžký úkol, protože vlastně první partii prohrál, že bílýma, nám musel černýma vyhrát. Takže teďka se to postavíme za bílé, David měl bílé, zahrál D4 tedy a Nikita Vitjugov musel tu druhou partii vyhrát. V případě remízy by prohrál, protože by to skončilo 1,5:1 na moment, že to je KO systém. Takže volil holandskou, jzf3, jzf6, no a tady se prostě hrála jedna z těch hlavních tábí holandské, jzc6, David zahrál d5, no a tady Nikita samozřejmě šel s tím koněm na e5, což je velmi dvojsečný systém, ale musel vyhrát, musel těma černýma vyhrát. David sebral toho koně, zahrál c5. Tak c5 je takový principiální tah, protože bílý má vlastně výhodu těch centrálních pěšců, má tu prostor. Tak černý zahrál král H8, se určitě hodí, protože bílý plánuje zahrát dáma B3 a pak ten král tam je v palbě. Takže král H8, dáma B3, H6, na věž D1. Opět silný, tak za chvilku uvidíme i větší smysl. Nejde jenom o to, že kryju toho pěšce, o to nejde, protože ten pěšec je dostatečně krytý, ale za chvilku uvidíme motiv nebo smysl toho tahu. Tak, on zahrál G5, dá se, černý musí útočit, jo? Protože pozičně vidíte sami, že si ty pěšce oslabil, i ty figurky, ti střelci jsou takový všelijací, ale základní idea toho černého je to prostě hrát drsně na mat. Prostě ideální, jo? Třeba i tím F4, ideální zahájení, když musíte prostě vyhrát. Tak, David zahrál A4, přišlo A6. A6, to je nutný tah, protože když chce tu dámu převez na H5, tak musí zabránit nepříjemnému tahu jezdec B5 a kůň bere C7. Tak David to zblokoval a teďka voila, vidíme teďka ideu toho tahu věž D1, přišlo D6 vykřičníkem. Bílý tu pozici celkem logicky otevírá, platí poučka, určitě ji znáte, že když soupeř vám útočí na krále nebo na křídle, tak máte reagovat z centru. Tady taky vidíte, že se zahrá dáma H5, útočí tady těma pěšcama, David tu pozici otevírá, D6 je samozřejmě správný tah, tady sebralo a teďka zahrál Nikita dáma H5. A teďka zase smekám před Davidem, protože on teďka zahrál rychle tah, který já se přiznám, když jsem se na to díval, tak mi přišlo, že to je divný tah. Dokonce, když to komentoval velmi ten Mironiščenko, tak taky nechápal moc ten tah. A přitom to je absolutně nejsilnější tah v té pozici. David zahrál jezdec D5. To hrá rychle a to je tah jak zvon prostě, jo. Já jsem třeba nechápal upřímně, co se stane, pokud bere D5, dalším dáma bere E2, jenomže tady je mezi tah SF3. To jsem vůbec neviděl, jo. A teďka jestli zahraje G4 nebo ustoupí prostě doberu toho koně, třeba takto. A ta pozice je odporná pro toho černého. Ty bílé figury dominují úplně tady k té pozici. Jo. Takže to je jedna idea. A druhá idea je, že kdyby tady potom kůň D5 sebral hned na tom E2, tak přijde kůň bere F6. Teďka na SF6 je střelec D2. A jsou tu motivy jako dáma B6, střelec B4, věž E1. Prostě ten bílý má drcující dominanci těch figur a nakonec se bude hrát proti tomu černému králi. No, kdyby zahrál věž bere F6, přijde věž bere F6 a teďka, kdyby si dal šach tou dámou, což mohl už aj předtím, a sebral, tak vyhrává střelec bere G5. Napadáme dámu, no a když vezme věž, tak přijde šach a mat. Tady to končí matem. Vidíte sami, no a kdyby zahrál teďka střelec bere F6, nedal ten šach, tak přijde střelec E3 a toto je úplně jedna. Nula, prostě konec, gong. Zase drcující aktivita těch bílých figur, motiv, dáma F7 a tak dále. Jo, toto je úplně jedna nula. Takže to David teda spočítal fantasticky. Nikita taky a proto Nikita teďka zahrál kuň E4. Samozřejmě kuň G4 nic není, to přijde H3 s tempem. Jo? Takže on zahrál kuň E4, David zahrál se F3, stroj teda říká, že přesnější je to dobrá ta teďka kuň S7. SF3 je ale určitě dobrý, správný lidský tah, protože napadá tu dámu, vyhání tu nepříjemnou aktivní figuru a idea je ta, že kdyby zahrál G4 černý, tak to teďka dobere
A ten pěšec na G4 stojí velmi nešťastně z hlediska útoku po těch bílých políčkách, protože vidíte, že zaspává toho střelce, tady ohrozí nějak toho krále. Tak, takže on zahrál dáma F7, teďka už dobral toho koně a zase krásný tah, který jsem se přiznám neviděl v té rychlosti. Já jsem si tak říkal, jestli nějaké se E3 nebo jak prostě krýt toho pěšce, ale teď jsem si říkal, David stojí blbě nebo jako může stát, protože po se E3 je velmi nepříjemný tah se E6. Já jsem třeba jenom počítal v rychlosti třeba variantu tak, já jsem si říkal CE6, věž D1, teď je velmi nepříjemné věž D8. A úplně jsem přehlédl, že David tady určitě z dálky ten tah viděl, zahrál krásný tah dáma B6 s vykřičníkem. Jo, nádherné krytí toho pěšce, zároveň pozor, útočí na ten bod H6, prostě brání i tomu tahu střelet E6, prostě úplně dokonalý tah. A tady šipku jenom prodloužím, jo, úplně dokonalý tah. Tak, on zahrál teda dáma H5, Nikita, přišlo střelec D2, střelec G4, střelec C3, zase krásný převod toho střelce, vidíte, buší na toho pěšce E5 a rengenuje ji tady k toho krále. Tak, on zahrál věž A na E8 a přišlo kuň F6. Jo, teďka přišlo jezdec F6, krásný úder. Jenom ještě jedna věc vám řeknu, zapomněl jsem na střelec bere E2, tu je krásný motiv, zase taktika střelec bere E5. Hrozný, věž bere H6, bacha, ten střelec je ve vazbě a kdyby on mi sebral toho střelce, věž bere H6, přichází o dámu a tím přichází i o celou party. Tak, takže on si ho pokryl, Nikita, toho pěšce, na David zahrál už kuň F6, jo, zase velmi silné praktické řešení, jo, protože on to musí sebrat. A teďka Nikita samozřejmě asi věděl, že nejlepší objektivně je zahrát takhle, jenom nicméně po dáma bere F6, střelec bere E5, musí tady zahrát dáma G6. A vidíte sami, že tady se to hraje na dva výsledky, no a pokud Davidovi stačila remíza, jakože stačila, tak by vyměnil dámy a bylo by okamžitě po partii, jako z hlediska, že by to skončilo asi hned remízou. Tak, takže právě proto on zahrál teda střelec bere E2, protože černý musel vyhrát za každou cenu věž E6, král H7 a teďka zase David, jo, ale David prostě takovou taktiku ovládá opravdu fantasticky, zahrál tak, který prostě je strašně silný a nečekaný, jo, střelec bere E5, najednou co to je, jo, jakože takhle se brá toho pěšce, je to krásný úder, který okamžitě končí tu partii. Jo, on zahrál střelec bere E5 a teďka poenta je ta, že přišlo dáma bere B7 šach, král H8. Já jenom řeknu, že kdyby představil toho střelce, tak ta dáma najednou je taková mrcha, dívejte se, dávat tady k šach a zároveň bere tu věžku na E8. Jo, takže on šel král H8, musí, teď přišlo věž bere, dáma bere a dáma bere E4. Teďka napadá oba ty střelce, vidíte sami. No a základní idea je ta, že jak ten střelec odejde, nebo si to pokryje, tak taková ta třešnička je věž E1. Vidíte sami, jo. Mimochodem to by přišlo, i po tomto tahu by přišlo věž E1. Vidíte sami, jo. Takže po dáma B5 přišlo věž E1, no a tady se Nikita Vyťukov vzdal. Co na to říci? No, fuch, to jako to byl masakr prostě. To byl masakr, jo, jak je ten masakr motorovou, nebo texaský masakr, to byl hamburský masakr motorovou pilou, jo, to opravdu ten Nikita si ani neškrk. Ale musíme jako ocenit, že David to zahrál fantasticky. Zahrál to fantasticky, já držím Davidovi palce, doufám, že mu bude gradovat jeho forma, protože tyto rapidy opravdu se hrál fantasticky. Tak já děkuju za pozornost, mějte se skvěle a zase brzy naslyšenou.